Ahoj lidi, tady Skeleton a vítejte u tohoto videa. Tohle video bude hlavně pro ty, co natáčejí na YouTube. Protože tohle video bude vlastně o tom, že co byste měli dělat, když nevíte, co natáčet. Takže já se připravím a jdeme na to. Můžete třeba natočit jakoukoliv challenge, takže třeba se podívat na zahraniční YouTube, co tam točí lidi za challenge a natočit to stejný, akorát vlastně lidi třeba tu challenge znají, protože se na to třeba taky dívali a budu vám říkat, že jenom kopírujete a tak. Ale já třeba mám takovej trik pro tohleto. Vy budete točit tuhletu challenge, akorát trošku jakoby upgradenete tu challenge, takže vlastně nebude to úplně to stejný, jako natočili ty zahraniční youtubeři. A když jsem třeba já teď neviděl, co natočit, tak mi napadlo, že bych o tom mohl udělat video, co dělat, když nevíte, co natáčet, nebo co natočit, když nevíte, co natáčet. Takže jakoby i to video, co dělat, když nevíte, co natáčet, vlastně je taky dobrý, když to tak vemete. Takže pojďme dál. Další možný krok je třeba let's play, protože jestli máte roztočenou sérii nějakého let's play, tak byste ji třeba mohli dodělat. Takže byste mohli vlastně natáčet, když nevíte, co natáčet, let's play. Jestli nemáte program na natáčení, jakoby zrcadlení obrazovky, na Androidech je to vlastně lehčí si to sehnat ty programy, ale na iPhonech je to trošičku těžší. Já natáčel přes AirPlay, teď nenatáčím přes nic, teď zase chvilku let's play vynechám a budu natáčet něco jiného zatím, takže jdeme na další krok. Asi jste si na mém kanále mohli všimnout videa top 3 věcí, co nesnáším při natáčení a top 5 věcí, co nesnáším v noci. No, tak třeba můžete natáčet top jakoby různých věcí, co vás napadne, top něco a tak. Takže tohle byl další krok a tohle už bude i závěr videa. Samozřejmě ty videa, o kterých jsem teď mluvil, vám dávám tady nahoře do karty. A no, teď se s váma už rozloučím, takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli ano, tak dejte určitě like. Kdo jste nový, tak dejte odběr. Můžete to i sdílet s mým kamošům. A teď se s váma už rozloučím, takže čau. Takže dejte like, nepište mi Nepište? What? Tak znova.